nebývalým zájmem se setkal první ročník oživené akce, a to výstup na Mount Everest. Na pomyslný vrchol hory se vydávali jednotlivci i skupiny od soboty 6. října do dalšího dne, od lyžařské chaty až na vrchol kopce. K zdolání převýšení 8848 metrů bylo potřeba 39krát vylézt na vrchol. Přes 150 odvážlivců, kteří chtěli otestovat svou fyzickou kondici, se zapsalo do startovní listiny závodu a následně se vydalo na vrchol sjezdovky. Jeden výstup znamenal na délce trati 821 metrů zdolání 251 metrů převýšení. Takže zahajují první ročník od Everest. Hodně zdaru, start! V letošním roce byla účast na Everestu trojnásobná. Podařilo se naplnit všechny kategorie, ale mezi ty nejpočetnější byla kategorie sololezců mužů, duolezců a družstev. Pro dospělé i malé návštěvníky i ty, co právě nestoupali do kopce, byl připraven doprovodný program, a to nízké a vysoké lanové aktivity, geocaching či disc golf. Pořadatelé oceňovali výkony jak jednotlivců, tak duolezců a družstev. I přes následnou nepřízeň počasí se mnozí snažili dokončit náročný závod, který začal v sobotu v 10 hodin dopoledne. A pokračovali až do 15 hodin v neděli a z toho vlastně od 1:30 ráno pršelo, takže ti sololezci chodili za deště a nevzdali to. Noční výstupy byly z bezpečnostních důvodů zkráceny o čtvrtinu. Nejtěžší úlohu měli sololezci. Celou trasu museli zvládnout bez pomoci. A pokud chtěli vyhrát, měli jen málo času na regeneraci sil. Tak z jednotlivých výkonů byl ten nejlepší, a to udělal pan Vincent Čímko, který vlastně v sololezcích vyšel jako první v nejkratším čase. Je to účastník z Kopřivnice. Na druhém místě skončil Lukáš Pětroš z Fritku Místku, který vlastně byl na druhém místě, ale jenom o jeden výstup. Na třetím místě potom s takovým menším rozestupem skončil Petr Minstr, který je z Kopřivnice, ale v současné době bydlí v Brně. A jeden příklad za všechny, že závod má své kouzlo a umí nadchnout. Je to výkon Soni Bortlíkové, která, jak řekla při registraci, jdu se jenom podívat, vylezu dva výstupy a končím, tak nakonec se nás vyšla až do výšky 3,5 tisíce metrů. Z družstev byly nejlepší plavé houbařky z Krče, což byly dívky a ženy z Prahy. Ty dokončily všechny výstupy již v sobotu před půlnocí. Za nimi skončila družstva kluků, bizoni, co nás tak málo a další. Nejlepší duolezci, kteří to vlastně vyhráli, byl Vítě Hofmann a Jirka Purdek z Kopřivnice. Nejen vyčerpání a bojovná sportovní nálada, ale i věcné ceny a pamětní medaile čekali v cíli účastníky víkendového výstupu. A ještě doplním několik sportovních výsledků. Nejprve fotbal a první B třída skupina D. V 9. kole Kopřivnice porazila Lichnov 3:0. Aktuálně se v tabulce drží na 6. místě se 14 body. Další zápas se hrají naši se Starým Jičínem v sobotu 13. října. Florbal. Druholigové muže čekali první zápasy venku. Tým Prostějova porazili 1:5. Ani Olomouc nezastavila rozjeté kopřivnické florbalisty. Ti zejména díky povedené druhé polovině zápasu přehráli Olomouc 8-3 a dál vládnou soutěži. Starším žákům se druhý turnaj povedl daleko lépe než ten úvodní. Vestonavy si připsali těsné vítězství nad SFK Havířov 1-2 a s Frýdkem Místkem se rozešli smírně 5-5. Hokej. V krajském přeboru mužů porazil ve druhém kole kopřivnický tým Horní Benešov 3-1. Další zápas se hrají naši hokejisté na domácím ledě v sobotu 13. října z HC Krnov. Házená. 6. října muži podlehli favorizovanému soupeři z Plzně. Vzdorovat dokázali pouze první poločas díky brankáři Pourovi. Druhá půlka však našim hráčům vůbec nevyšla a Plzeň tak zaslouženě zvítězila 37-25. Domácí utkání proti Přerovu se odehraje v sobotu 13. října od 18 hodin. Starší dorost si s přehledem poradil s Ostravou a zvítězil 43-24. Mladší dorost vydržel jenom poločas a podlehl výrazně 28-38. Poslední závod frenštátského běžeckého poháru podzimní pětku, který se konal 5. října, vyhrál Jakub Ambros z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice. V ženách byla první Darina Krauzová. Celkovým vítězem frenštátského běžeckého poháru se stal Radek Křenek před Jakubem Ambrozem a Ondřejem Švarcem.
Předposlední závod letošní lažské běžecké ligy se uskuteční v neděli 14. října na Libotíně. Prezentace začíná v 9 hodin a start závodu je plánovaný na 10. hodinu. Běžce čeká 6,5 km dlouhý okruh krásnou přírodou.